Dobrý den, všechno vás zdravím u dalšího videa. Tentokrát jsme tu u Team Fortress 2, protože na vyžádání mýho přítele Ladislava, který je tady dneska opět se mnou. Ahoj. Tak se si požádal natočit tuhletu hru. My to natáčíme hned po hře Mountain Blade Warband 3, jak jsem s ním natáčel. A to se taky můžete kouknout. Ano, ty prchante. No, on je tady, no a dneska se zahrajeme. Bohužel nebude to jako, že nebudeme hrát jako dva spolu, ale budeme hrát na jednom počítači a budeme se střídat. Takže nebojte, takže hodíme si... Ale já to budu trošku jako... On to bude lamit. Já to budu lamit hodně. Protože je to pičia. Ale... No ale ty nejseš expert, takže toho ti dát nemůžu. Já jsem pokročil, no já jsem jako už i expert, já už to hraju další dobu, já už jsem hrál i tohle a to je docela hodně hustá. To mě bavila. To je o tom, že máš hák, který vystřelíš a přitahuješ se, anebo s tím můžeš trefit hráče a on ti nemůže utíct. A ostatní do něj střílí. A ty s tím můžeš krást tohleto, ale když to máš, tak seš s tím pomalejší a ostatní tě můžou zabít. Takže, motherfucker. Hodíme tam tohle tu píčovinu, ať je to píčo. Všechno fičí, je to fičí. Neslintej. Držu, já se z toho úplně navětviču na to. Sniper, Indiany, no tak já mám na Sniper jednu hodně moc krásnou hru. Ty vole, my jsme tady asi půl hodiny a je nám hrozná kosa. Takže vůbec. Takže oba jsme úplně schroulení. No já ne, on jo. Že já jsem menší, kurva. Já si po tady tom videu budeme ještě nějak vytvářet intro. Budeme dělat. No, já už asi půjdu domů, no. On tvým parchan už půjde domů. No, protože bratr je pěkný retard. No, tak já ho vytvořím u mýho bratrance. S ním mám jedno video, my jsme natáčeli Mountain Blade Warband první díl a pak jsem s ním natáčel Super Fighters. Nebo něco jiného jsme hráli. No prostě nahráváme pár, já jsem novej na YouTube scéně. Novej a jdeme hrát. Můžu první? Ne. To věď. Parcham to vyjebali. Blue, motherfucker. Proč? Protože jsou to Inženýra zase nemůžem? 따라와. piču. 어떤 걸 몇 명에서 100원 주고 자 어떤 거? Vše. Počkejte, Jo, ono ještě 아 B로 와 B. 무슨 샷건인데 그게? 이름이 뭐예요? 샷건 이름. 샷건 이름 뭔데? 스케터건 아님? 스케터건? rozřízni. 뭐 아무튼 일단 이적이라 가자 같이. 가자. 스케터건 맞네. 스킨 씌운 거 스킨. 따라온나? jakože 뭘 따라온나? 여기 스파이 하나 있다. tak 조심해. se mi kurva. 가자. 따라와. Já To jsem docela polamí. 이거 já nebo jsem na aspoň já. pečku. 백치고. 오른쪽 Pecka. Počkej, co to bylo za čuráka? Byl nějaký červený. 여기 스카우트 아니면 못 Jo, 오니까. do prdele. Nebo byl přestrénný. Ne, to si nemyslím, to já bych ho viděl. Tady je červený spán někde. 각자 살아남자. 와, 나 간다. 안녕. 야, 너라도. 뭐야? 야, 다시. 빨리 가야 돼. 우리 리스폰 되고 그쪽 가면 한 20거리 한 4번 정도 하나 저 Protože 두명 nemůžu 하니까 잘하네. střelit z díky. 가자. Třeba ty Už tam skočil. já jdu prčit z boku. 바로 가자. 킬 타고 Hraju 있으니까. já. Jsem po hře? Jo, tak. Na heavyho mám novou zbraň. 들어가라 안 돼. 그렇지. 얘들 나와. Když budeš držet tohleto, tak tu kolem mě bude dělat takhle, ale ubírá ti to na boje, ale to je jako, a bude to dělat kolem ohnivý kruh a když do něj někdo vleze, tak to zabije. Jo. 야, 막아. 그런 거 있어 그냥. 게이지만 쳐. 죽든 말든 게이지만. Běž tam, neboj. 괜찮아. Rozstřílej ho tam nahoře, centry. 네가 영어를 잘하니까 팀챗으로 스카웃 이시적으로 저쪽 달리라 해. Ty vole. 음식이 날려면 Ups. Motherfucker man. Já zapomněl, že mi začíná ubírat. Já jsem si toho všiml, ale nechtěl jsem ti to říkat. Víte, my jsme parchanti vyjebaný, největší čuráci zkámošený.
No jo. Tady seš ty na zemi. 야 빨리빨리 좀 와 씨발 이거 엔트리를 To si zábil. Tady vypadá jak černá říčka. 야 어떤 사람 달린다 말 잘 듣네 Teď jsem někoho trefil. 이 새끼 살아나고 있네? Doháje. 뛰면서 이리로 가자고? A는 너무 직접으로 가. 첫 번째 지점에 엔트리를 야. 다 갔거든 원래 To si dáme si pyro. To to umím. 전략이 Zapojil 문제가 už, 아니야 jo, na taky mám jednu zbraň. 씨발 센트리 있네? 야, Brkáč. 이 버려 이 하나 지키려고 센트리 깔았거든 이 하나 지키려고 센트리 깔아놨으니까 Tenhle ten lepší. 이 버려 Minomit! 이 버리자 이를 버리고 Jdi A로 na 가자 kve. Co? 이렇게 Jdi na kve. A를 또 우리 또 E로 같이 지시를 하다가 이렇게 다 Že ty 막아놨으니까 změní na tu druhou zbraň, kterou jsi měl, jo. A로 가자 근데 A도 막혔네? Takže že bys měl kliknout si na Počkej, kam lepa. A 센트리 졸라 Aha, 많다고? tam asi co? Jo, na druhou stranu. To je jedno, Ty pila. já projdu tady. Radím ti lidi s davem. 골라 Dawaj. 소저로 Je, tady jsou samý červení. 대몸에 하면 되지 Dobré, je ten. Jo, s tou Ty to písí. počítej, Ne, ty. čekej, to nedělej ani náhodou. No právě. A ty jsi to udělal blbě, měl to odfouknout. Dáš pravdu. Kill. Co to bylo? Máš kill. Je, a A ty ne. A 들었다 A 들었어 A 들었어 Druhou. Já říkal, že to umím za pyre. Kurva, tak počkej, jak si půjdu já za Pyra. Že za ní nejdu. No, ty seš koko. Myslíš, že bych si proti němu vyhrál? Ne, ten mečík. No máme Teda mečík. parádko na zuby. Mám Pyra. Tady mám na minicentru. 오 씨발 Si hodím tohle, čuráka. 근데 나도 A다 No, ne, tak já Já bych nemohl, kdyby se zabil. No, já taky ne. No, kde to si? Mohl se mnou někdo podlavit. Los Santos. Viliš prdelos. 이 센트리 스파이로 Tam byl 줘 spy? 스파이로 Nevím, jestli... Nevím, Spybo, já nevím, co Spybo. Nevím, jestli byl... Tady ti to- sejmuli. to- Promíchat týmy, yes. 야 섞어 Nedohaj, co jsem to udělal. 섞어 A do prčice, já jsem to pojebal. Že budeš červený. 스파이 잘하는 사람 뭐 흔치가 않아 센트리로 줘 근데 이거 애초에 스파이가 나네 큰일 났다 Zařvi, ne? Zařvi. Já už jsem zavřel. Zařvi. 야 이틀을 깔아놓는데 저걸 야 사악한 새끼들 Cože? Na takovou dálku? 씨발람들 Hele. 기다려봐 Ale ono sněží. Sněží. Los No Santos. právě nám začalo sněžit. Kurňa, já zase zapomněl, jak se mění niky. Step, step, step. Step, step, step. Step, step, step. Mission ends in 60 seconds. Kamikaze. To jsi neviděl. Nevidětý. Ej. Ej, sakra. Nebudeme si dávat randomy, ať to je úplně víš co. LG motherfucker baby. Nebo. Umíš taky jump? Mission Jo, ends in 30 seconds. Já to říkám. Hej, ty tam letím a budu úplně LG bro. Tyš. Tak ne, no. Teď jsem to říkal. Mission ends in 30 seconds. Myslím, že to nedá. Cože? Jo, on na tohle. Ne, žádný, náhod. Ať je to co OP, motherfucker, OP. Takže jsme prohráli. Yes! Co to je za Co to je za... Hej, on chce si plát. Jasný. Hej, on ho chtěl plát, to ho zabil. Já ti dám packu. Aha, jo, jsi... Ty máš takový štěstí, čura. Kde? Máš ga- Děkuju. Máš gunslinger. Já to vím. Víš, co s tím můžeš dělat? Jo. Minicentring. Tady jsou OP a dávají hrozný rány, motherfucker. Počkej, já tady dám nějak líp. Počkej, tady se skočím asi, co? Počkej, kam mám jít? Já bych to hodil tady, na to Bčko, jak to tady Jo. mělo tady. No, Mission begins tady in do toho 30 vchodu. seconds. Tady to mělo dobře. Jo, tam, no, tahle centrum ani to nemůžeš zlepšit. Kurně.
To jsou ty mini centrinky, to je pro útočního inženýra, Oj, Pinky. který má prostě speciální brakovnici. Tahle ta je dobrá, protože naměř na to a když klikneš pravým, tak on jí na dálku sebere. 옆으로 안 껴가지고 지금 주변 목소리 안 들리는데 일단 그게 문제가 아니고 Začínáte! Jakmile skončí tohleto kolo, tak vypínáme nahrávání. Tak jo. Když ono se to protáhne. Hlavně hlídej to Ečko, protože to když zaberou rovnou, tak je konec. A tyhle ty body nemusí zabírat. Jo? Ale už ty vole. Jo, zabil si. Jo? Nedělaj. Ale opraví. 3. Klikni a máš do toho. Dobrý. Já bych si postavil ještě něco. Sem to nestav, stav to sem za roh. A nemáš, musíš běž na spawn. Běž tady, no. Tam běž, tady. Tam. Běž k tomu. To ti doplní všechno a běž tam a postav si to, co jsi tam měl. Kamže? Sem si to daj. Dvojku. Spěná, dobře, šikovně. Právě to otočíš. Takhle? Ne, to je obráceně. Ještě. Ještě. A ještě. Ještě jednou. No. A běž na spawn, zase si dober a pak to vylepší na rovnou. Ten boss, nepřítel. Já vím. Nejdu sem teda. On mi to může zničit. No, nemohl si bys najprve zničil Semprinu. Když oni asi zabili. Ty vole, ono pak sněží. Nebo i sníží až. Poráčku, Čiči, pojď rychle, utíkej, utíkej. Dobře. Je tady s náma i naše Čičinka. Nějaký chlap. To už je všechno, ne? Jo. No, to je max. To si dává. Jo, pojď. Ty svině. Dej buf! Tehdy. Pojď. No, zavřívej, chudáčka, plíška. Nebude zavřívat spíš mě, ty vole. Prstíky pořádně. Zavřij mi prstíky. Musíš do zadečku zastrčit. Dobrý, prase, ty vole. Dělej! Vy kokoti zajebaný. No, vidíš, jak to neumíš. Já nemůžu za to, že nepočkej. 이지 좀 막아라 Hej, zabíraj 병신들아 이지 좀 막아라 Vidím, kokot. 제발 이지 좀 막아라 Ty kurák. Kde je Cčko? 야 간들 Ne, jak Ečko? 그런가 형님 식사 시작이야 드시고 싶냐? Kokot. Vypijebanej kokot. 그래 막 오늘 저녁 엑스터리. 반찬 뭔지 맞추면 형이 봐줄게 Vypni. Inženýra. 요게 Ty jdu já? Já 요고기 už jsem ti to přenastavil. 틀렸어 거북이 등딱지야 동호진이 형님 Náhodou. Aha. 미안 갈비 먹어 Teď budu mít zase nějaký dobrý, ne? 갈비 Co dělej? Co tam honí péro nebo co? Když hubu, ona to čumí můj táta. A ty viděla. Ty, on si to vidí péru nebo co? Když to bylo, nebo tak to zněla. Aha, to je náš to. Ty nemáš, ty. On má medika, za to je lékárnička. 무기 없기 때문에 Co to je za zvuky? 콜라를 마신다 Prek. 후루룩 찹찹 우리 팀 병신 새끼들 왜 지금 다 돌리고 있냐 이 지역 병신 새끼들 진짜 아우 씨발 Nalízej se tu horák. 야 빈지 할래? To je moje kočička. 잡고 있어요? Prohráli, jste prohráli. Drám. 땀방 땀방 여기 다 있다고야 씨발 나 스트리머 존나 싫어하는데
Nic, já myslím, že bychom tímhle to mohli ukončit. Mějte se krásně a s Bohem!